Dobrý den, vážení příznivci kanálu Ajfellandia TV. Já vás vítám opět u dalšího dílu z naší ságy tady ze hry Transport Fever. V minulém díle jsme postavili první přístav, postavili jsme také nákladní linky. Vidíte, že tady nám čeká až moc uhlí, podívejte se na to. Já si musím opět zvyknout, opět jsem hrál OpenTTD, tak si musím zvyknout na tu citlivost té myši, tady je trošku jiná. Tak a tady vidíte, kolik máme uhlí, vidíte, že se nám to už ani pomalu neoplatí vozit těma dostavníkama, tady je taky plno zásoba uhlí. Tady se to dává dokonce až na tu zastávku, což nás vede k tomu, že vlastně tady máme ten náš první vlak, který jsme spolu stavěli. A když se tady podívám, tak tady opět už i čeká železná ruda, což je úplně skvělý. Když se podívám na naši linky, tak všechny kromě těch dvou, co vozíme lidi, takže EIE, MHD a loď nám trošku prodělává 10 000, nicméně, když se podíváme na ní, když se podívám na vlastně na ty cestující, tak má krásných 15 cestujících, což je dobré vědět, což úplně je to super. Takže tady máme tedy vlastně dostavníky, které jezdí nám semka pro uhlí a poté to odvážejí. Tak a v dnešním díle se pokusíme najít průmysl, kde by potřebovali ocel, 24 limit 100. A kam se vozí ocel? Podrobnosti. Ne. Grafy, přehled. A ne, to já nepotřebuju. Kam by se mohlo... Tady je co? Tady je dřevo, OK. Co to je? Požadavky. A tady sem se vozí ta... Co to je? Škvára. Sem by se vezla škvára, což je docela dálka teda, jako upřímně řečeno. Tak, tady co se... A kde chtějí ocel, sakryš? Tady chtějí ocel. Suroviny. Aha. No. Nicméně nás dneska bude zajímat v prvopočátku první naše osobní linka mezi dvouma městama. Protože já si myslím, že je na čase spojit tyto dvě města. Sice to bude docela krkolomné, a nebo můžeme využít ten přístav, sakryš, a tady postavit taky přístav, ale ono to je daleko od města. Tím pádem já bych ho nepokryl. Teďkonc má vyjít i dokonce Transport Fever 2. Bohužel já na něj musím v současné době zapomenout, protože už mám opravdu zastaralý počítač, už i tady ta verze hry mě prostě moc dobře nefunguje, takže musím počkat, až budu mít někdy možnost si pořídit lepší počítač. Tak. No, já tady chci udělat takhle točnu. Výborně. Výborně. Tak, tady máme koleje teda. Tady nejsou koleje? Jsou. Akorát mizej. Dobře, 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 dobře. Tam taky jsou. Tady všude jsou koleje, myslím. Akorát tady vlastně máme opět připraveno, že tady postavím takhle. Městská správa nás tady v té hře neomezuje, jako v OpenTTD. Ježíš, co to tam je za zakřivení, bože. Takhle. Jak to, že stavba není možná? Výborně. Tak a teďko postavíme zastávky. Což je tady a tady potřebujeme osobní. Tak. Tadyhle. Tady klidně může být. Tady může být. Tady určitě bude. Pak může být tady jakoby konečná zastávka. I když tam jsem mohl dát tu velkou, co si budem nalhávat, ale v budoucnu tady se to rozroste, to město. Tady může být. A to je všechno. Dobře. Tak jo, dobrý. Tak, teďko vezmeme tak, výborně. Nová trasa. Tak, uděláme linku. Tak, přidáme tady tu, tuhle, tuhle, tady. Tady máme tadyhle, tady. Tak, naklikáme to. Tady jsem mohl ještě udělat jednu sakryš staničku. Budeme to mít kompletně pokryté. Tak, a ještě tak a tady se můžeme na ní krásně podívat. A už nám jede koňka. Už nám jede koňka. A jak se to bude jmenovat? Jak se jmenuje tohle město? Koves. Coves. Takže tohle bude MHD Coves. HD. D. Coves. Coves. Je to. Výborně, výborně. Tak máme tady krásný dvě tramvajky. Těch lidí tady ale chodí. To je nádhera. I takhle na slabém počítači je prostě ta hra kouzelná. Ježišmarja, ona jim tam přejede. No, jak to vypadá tady v EIE? Krásně, výborně ta loď. Podívejte se těch lidí. Ty prďo, viděli jste to? Tak to je hustý. Tady taky lidi čekají na autobuse. No ty prďo, podívejte se. Ty brďo. Jaký to dlouho trvá? 16 minut. To je špatně. To je špatně. Lidičky zlatými, my koupíme druhou loď. Ale já koupím... Jakou? Jakou to máme? Co ty seš za loď, prosím? Podrobnosti, 4 roky, náhradní, co to je za loď? To je ta první. No, na ní nemáme, no. Jo, a tady ta je na to. No tak musím koupit tuhle hold. Chyba. Málo peněžních. Ona stojí 216. Aha, ona stojí 216 000. Do prčic. Tak nekoupíme, no. Tyjo, ale tady nám čeká uhlí. Ajajaj. Co to je za stanici? To je uhlí 2. Uhlí 2, jasně. A tady nám taky čeká. Na nic, jdem nakupovat. Tak ještě další 3 dáme. Můžeme si to dovolit zatím, ale už ne, už moc ne. Teď musíme začít vydělávat a vidíte, že tady, když se podíváme na naše na pracovní místa, populace, nákupní centra, no. Ale na finance tak jsme v mínusu každý rok, jo. Což potřebuju zvýšit, no. Ale jsem rád, že tady aspoň to uhlí čeká. A že i ta loď se osvědčila, že to byla dobrá investice. Ta loď nám vydělává neskutečný prachy. Tramvaje jenom prodělávají a jedny ty autobusy. V tom EIE nám to prodělává. Což když se na něj podíváme, na to město... Tak jakože lidi jsou po městě rozesetý, no. Lidi jsou po městě rozesetý a uvidíme, jak to bude v budoucnu vypadat, no. Ale ten přístav, ten je kouzelný. Jo a takhle to je kouzelný, jak se kouří z těch baráčků, ne? Tak to je hustý. Kolik tady je lidí, pro pána? 25 lidí, ty brďo. Polovina ty kapacity lodi. Kde je vůbec loď? Jo, ona je na cestě sem. 29. Wow, no, tak to je hezký. Tak já myslel, že dneska budu dělat tu železnici a nevypadá to nadějně moc, protože 5000 jenom, ty brďo. A co tam máme jako provozní náklady, silniční, no a jsme v mínusu. Úrok z půjčky, já mám nějakou půjčku, vzít si půjčku 3 miliony, splatit půjčici, zůstatek. No teď jsem zatím nic nevydělal, no. Teď jsem zatím nic nevydělal totiž, no. Musíme trošku popohnat čas. Hele, 30 000 nám vydělalo něco. Takže vyděláváme jako, to vyděláváme. Ale jde to strašně pomalu, protože tady nemáme žádný příjem ještě započítaný. Jo, počkejte, to jsou výdaje, příjmy. Příjem je tady 50 700. Tak, kolik nám vyděláš? Kolik lidí přivezeš? Pro boha Jána. Toho se bojím. Tak. Ježíš, to je tak kouzelný, když se takhle podíváte na tu loď. Wow, těch lidí. Super. Super. A teď jdou na zastávku a my je odvezem MHDčkem, kde je nějaký MHDčko. Tady je nějaký MHDčko. MHD Sandy. Já tady dám asi to nový MHDčko, protože sem jezdí docela dost lidí a potom je nestíháme odvážet od toho. Tady 8 jich čeká dokonce. Tady kolik? 1. No tady furt někdo čeká na zastávkách. 4 dokonce. Což je jeden ten celý povoz. A jestli on je plný, ne, 0 ze 4. Tak má štěstí, tak to veme. Ale já tady vemu. Sandy nám vydělává? Nebo jak to je? Sandy... O, nám vydělává, výborně. A EIS už se blíží taky, že nám budou vydělávat. Výborně, výborně. Tak já bych koupil jeden dostavník s dovolením a dáme ho na linku do Sandy. Jo, takže dneska jsme si ukázali tramvaje přátelem a ukázali jsme si, že už pomalu začínáme vydělávat. Tak, ale... Teďko zase jsme v mínusu, protože jsem nakupoval, plus ještě ty provozní náklady a tak dále. Je tady jeden človíček a tady jich je 5, že jo? A oni mají kapacitu 4, takže ty brďo. No, jako začíná to být čím dál tím zajímavější, lidičky zlatý, protože... Tak, seš vůbec plnej? Jo, 4 ze 4. A už tady čeká jenom jeden. Ten tam čekal i předtím. Tady 8 jich čeká. No nic, ale tohle to bude pro dnešní díl. Tady se podíváme na vlak. Ten byl na minulé miniatuře. Ale to bude pro dnešní díl asi nejspíše všechno. Opět nás tížej peníze. Peníze nás tížej, peníze. Takže navrhuji příště. Uděláme risk, půjčíme si peníze. Uděláme linku, která zahrne více měst. Pustíme tam 2 vlaky, které se budou míjet někde v půlce v té stanici. A doufejme, že nám to začne vydělávat, protože takhle bychom se moc asi nehli. Co si budeme nalhávat? Tady to má být otočený to nádraží, ne? Ne, tady má taky cestu, takže ono to je asi jedno. Takže já tady tím pohledem a ještě se podíváme klidně na přístav, jak tam stojí lidi. Loď asi nestihne přijet, ale tamhle ji vidíme. Takže já navrhuju toto. Jo, nic jiného než to, že zkrachujeme, se nemůže stát. Tak jo, mějte se hezky a zase někdy příště u Transport Fever. Ahoj!